Takže nazdar, přátelé, nebudete mě to věřit, je 5 hodin ráno, pondělí, myslím, že je 10. právě. Já se chystám do práce, už tam jdu teď, nebo ještě teď najím ty kačeny, snad už tam dneska budou. No a to je takový pozdrav tak jako po ránu, protože vlastně už nevím, co bych vám řekla, taková oblíbená fráze, že je taková zavedená, no nic, no, takže, no, včera jsem zkoušela ta videa nahrát u tebe čví, ale nešlo to, nevím, no, komplikované písničko mám asi, tak aspoň nahraju těch videí aspoň 10 po sobě, no. Takže takový pozdrav brzo ráno, ale podívat se na něho budete moc až odpoledne, no snad. Takže bye, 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 butterfly, pokojně si leďte a já letím taky, čau.